Když jsme zjistili, že Maručova přízračná data jsou podobná, Černé srdce připraveno. Keith nás přesvědčil vyzkoušet bitevní vybavení. Nemohli jsme analyzovat Dragovo DNA, takže jsme použili bitevní verzi Heliosova vybavení. Dragovi to úplně nesedělo. Vydrž, Drago! Vyhraj to! Taky, že jo! Televize Barrandov uvádí. Bakugan. Koukněte, kluci, zdá se, že nám král Zenoheld připravil další misi. Bezva na časování. Zrovna jsem se začínal kapánek nudit. Jo! Bojovníci Bakuganu v epizodě Voltova vzpoura. Ti, kteří zničili můj BT systém, zaplatí za své zločiny pomocí profesorova alternativního zbrojního systému. Alternativního? Až bude hotový, budeme mít sílu zničit Zemi i Vestál. Zahubíme každou živoucí věc, která se nám opováží vzdorovat. Budeme nezastavitelní. Kuku. Ticho, uslyší tě. Budou ronit hořké slzy, jakmile ucítí plnou sílu mého hněvu. Promiňte, pane. Původním plánem bylo pomstit se bojovníkům, kteří nás vyhnali z Vestálu, ale tenhle nový plán je špatný. Budou se jen dál zabíjet nevinní. Nevidím nic skvělého na zabíjení lidí, kteří nic neprovedli. Nech toho. Opovažuješ se mi odporovat? Nevěrná kryso! Jsi přece voják, Volte, ne diplomat. Máš být potichu a plnit rozkazy jako poslušný pejsek. Musíš si odpočinout, Dané. Na tyhle věci je přece odborník Maručo, nech ho pracovat. Na to jsem teď nemyslel. Aha. Až bude bitevní vybavení hotové, budeme ještě drsnější než teď. Představte si to, není to prima? Jo, myslel jsem na to samé. Dobře, začnu nahrávat Dragova data z vašeho posledního boje. Držím palce, ať to funguje. Bude, věř mi. Miro, jaká je přenosová rychlost? Je stabilní? Miro! Zamyslela jsem se. Promiňte, kluci. Přenos je stálý a pravidelný. Co je to s tebou? Keithe, vylekal jsi mě. Zdáš se mi zmatená. Hodně jsem přemýšlela nad tátou. Dokud je věrný Zenoheldovi, je to náš nepřítel, Miro. Vím, ale musím myslet na to, že bychom ho mohli přesvědčit jako tebe. Tak bychom pak spolu zas mohli zůstat jako rodina. Opravdu je to tak bláhová naděje, Keithe. Vím, jak se s ním spojit. To je... Upřímně pochybuju, že ho přesvědčíš změnit strany, ale aby se cítila líp, můžeš to aspoň zkusit. Otče, Miro, jak jsi... jsi hologram. Kde jsi přišla ke Čmelákovi? půjčila jsem si ho od Keitha. Chtěla jsem tě vidět a on mi pomohl. Spektra? Chceš říct, že vy dva? Keith se změnil, otče. Patří teď bojovníkům. Co? Prosím, otče, nechci už s tebou bojovat.
Přišla jsem tě požádat, aby ses k nám přidal. Nemusíš se mnou bojovat. Pokud se mi nebudeš plést do cesty, holčičko. Ale prosím, tohle nepotřebuješ. Prozkoumali jsme Dragovo DNA k zesílení vybavení. Co jste udělali? Použijeme to, abychom porazili Zenohelda jednou provždy. Je to správná věc, otče? Správná věc, nechtěj mě rozesmát. Otče, prosím. Nemáme už o čem mluvit. Zvolili jsme si každý jinou cestu, Miro. Tím nastal čas se rozdělit. Připoj se, prosím. S Bohem, dcero! Takže Spektra a bojovníci se spojili. Otče. Nebuď hlupák, Volte. Oba víme, že ho nemůžeme zastavit, když má tuhle náladu. Takže zůstaneš sedět a dovolíš, aby se to stalo? Neříkám, že s ním souhlasím. Jenom říkám, že je zbytečné ho zastavit. Je příliš silný a šílený. Možná ano, ale já se toho nezúčastním. Víš, co se stane, když odejdeš? Dej na sebe pozor, Volte. Odteď už se nesmíš přestat ohlížet přes rameno. Jo, já vím. Hodně štěstí, příteli. Tomu nevěřím, ten neposlušný blázen. Hydrone! Pane? Jeden z tvých psů se ti urval z vodítka. Postarej se o to a okamžitě. Zajisté, pane. No ne, Volte, vítej doma. Je, lidi Volt? Jdeš akorát na oběd. Žužo, uděláme si oslavu. Tohle místo bývalo můj domov, ale teď je plné duchů. Připravit černé srdce. Bitevní vybavení nabít! Jak se teď cítíš, Drago? Mnohem líp, sotva to vnímám. Poslyšte, přátelé, začneme s posledním testem. Jsem připraven. Výborně, brácho! Systémová analýza spuštěna pro poslední zkoušku Dragova vybavení. Je to tu úplně jiné. Nebo možná jsem se změnil já. Všechno, čeho jsem dosáhl, to, čím jsem se stal. Byla to dlouhá cesta, která začala tady. Můj úspěch je nepochybný, ale stejně... Mám pocit, že jsem něco ztratil. Zřejmě to nejcennější. To je tvoje? Ano, pane. Vy jste ten chlápek z Vexosu. Volt, ne? Ty jsi mě poznal? Jasně. Nestává se často, aby to někdo odsud dotáhl tak daleko. Jste frajer. Tušíš vůbec, co jsme provedli? To je fuk, ne? Jste náš hrdina číslo 1. Takže tu zůstanete, Volte. To bych řekl. Bezva, naučíte mě bojovat jako vy? Myslíš z Bakugany? Až vyrostu, chci být zkažený bojovník, jako jste vy. Jistě, tak jo. Fakt? Slibujete? Jo, slibuju. Jste nejlepší, Volte. Díky, kluku. A teď už radši utíkej. Vsadím se, že tvá máma má velkou starost. Kde jsi? Hej, kluci, Volt říkal, že mě naučí bojovat. Tak teď už můžeš konečně vylézt. Tak to bylo hezký. Proslov, co jsi měl ke klukovi, si dokonalý vzor. Co mi chceš? Jsem s tím.
Je konec, zrádce. Bakugane, do boje! Taky jsem připravený, Hydrone. Jdeme na to. Byl to pro tebe hořký návrat domů, co? Vypadá to tu ještě hůř, než když jsi odcházel. Přesto to lidé nazývají domovem. Dobří lidé a já nehodlám pozorovat, jak je ničíš. Tohle je konec, Hydrone. Znamená to tedy, že opouštíš Vexos? Vytáhnul jsem tě z téhle páchnoucí díry a takhle mi to oplácíš? Divný způsob, jak projevit věrnost, Volte. Jsem ti vděčný za to, co jsi udělal. Ale já nedokážu jen slepě poslouchat a na nic se neptat. Ten tvůj spravedlivý přístup jsem vždycky nenáviděl. Dobře, takže Hydrone, chceš se mnou tedy bojovat? Tak dobrá. Rukavice na více! Složit portálovou kartu. Jo, Subterra Drioid. Bakugane, do boje! Bakugane, povstaň! Bakugane, do boje! Bakugane, povstaň! Jo, Chaos Boreates. Karta schopností složena. Schopnost aktivovat Prometeův kanon. Tváříš se sice jako drsňák, ale co z toho? Schopnost aktivovat! Murasameho čepel! Spojení schopností aktivovat! Páška! Rozdrť ho, Boreate! Hezký pokus, Volte. Spojení schopností aktivovat! Jaký prašný štít! Takhle se to dělá, Drioide. Schopnost aktivovat odolná střela. Jak se ti to líbí, Hydrone? Sakra! Zjevně si zapomněl, že už nejsem to malé děcko, které si před lety odtud vytáhnu. Ty mě ale štveš! Obrátit portálovou kartu! Spojit elementy! Spojení schopností aktivovat! Bude to jen chvilička. Restu blesk! Rozkošné. Schopnost aktivovat Odinův štít. Nerozumím tomu, proč nefunguje Murasameho čepel. Odinův štít vyruší všechny aktivované schopnosti a zároveň ti zabrání zahrát schopnosti nové. Tak je to. Schopnost aktivovat bouřný šíp. Hydronova životní síla 60%. Nebylo to zlé, Volte, ale věř mi, příště tolik štěstí mít nebudeš, to ti vážně slibuju. Nedělejme to. Odejdeme odsud oba dva se ctí a už se nikdy neuvidíme. Bohužel pro tebe. Není to tak snadné, Volte. Víš, trpím nepřekonatelnou touhou roztratit každého, kdo mi odporuje. Ty malý spratku. Jakže jsi mi to řekl? Kdo si myslíš, že jsi, co? Jsi v nevýhodě. Díky tvému přístupu je pro tebe boj jenom hra. Pro mé lidi je to cesta k přežití. Složit portálovou kartu. Bakugane, do boje! Bakugane, povstaň! Bakugane, do boje! Uživatelská bitevní schopnost. Aktualizace programu. Co to? Teď, Boreate! Schopnost aktivovat! Murasameho čepel! To je jako kdybys šel proti Boreatovi s párátkem.
Odrazil to bez použití schopnosti. Schopnost aktivovat! Světelná čepel! Ani tohle ti nepomůže. Hned přestaň a odejdi, jinak to skončí slzami. Tohle prostě vyhrát nemůžeš. Ticho tam! Dryoide, vstávej! Tak dobrá. Tohle to si odskáčeš! Schopnost aktivovat! Strnulý meč! Schopnost aktivovat! Pěstní vulkán! Dryoide, okamžitě vstaň! Tvůj chlapec to má spočítané, Hydrone. Schopnost aktivovat Prometeův kanón. Ochraň se Marsovým štítem! Obrana tě už nezachrání. Schopnost aktivovat Olympský kanón. Síla 2000 bodů? Jak je to možné? Doraž ho. Dryoide, ne! Hydronova životní síla 0. Proč ses nevrátil zpátky do koule? To ta uživatelská schopnost. Během bitvy jsem si změnil nastavení. Zdálo se mi, že je něco divně. Když je tenhle program spuštěný, protivníkova energie se vyruší. A dokonce ani po konci bitvy se můj Bakugan nevrátí zpátky do koule. Ale to není fér. Však jsem to říkal, Hydrone. Já bojuju o přežití. Varoval jsem tě. Skončil jsi, Hydrone. Teď zmiz, ať už tě tu nikdy nevidím. Tomu nevěřím, že jsem s ním prohrál. Prohrál s ubohým, poddaným sluhou. Za to mi zaplatí. Co to? Co je? Co se děje? Odsuzují tě k nekonečnému životu v dálných dimenzích, Volte. Špinavá kryso. Pojedeme na ten výlet spolu. Co ty na to, Hydrone? Hned mě pust! Když půjdu já, ty půjdeš se mnou. Myslím to vážně, hned mě pust! Pust mě! Řekl jsem pust! Ještě není po všem, Hydrone. Slibuju, že jednoho dne ti splatím všechnu bolest a utrpení, které si přinesl do nevinných světů. Ticho! Užij si svůj trest! Zvládl jsem to. Porazil jsem ho. Bitevní vybavení aktivovat! Černé srdce! Do toho! Jo, úspěch! Dragovo bitevní vybavení bude černé srdce. Tak ses postaral o zrádce. Dobrá práce. Trochu se mi vzpouzel, ale o nic moc nešlo, otče.
Je to lekce pro vás všechny. Odporujte mi a draze zaplatíte. Nezáleží na tom, kdo jste. Přítel, nepřítel nebo někdo jiný. Nebudu k vám laskavý a vaše utrpení se stane legendou ve všech dimenzích. Když král Zenoheld vydal rozkaz zničit zemi, vzpomněl jsem si na tu holku, co se jmenovala Alice. Nechtěl jsem, aby se stala jednou z obětí, tak jsem jí chtěl varovat, jenže pak se objevil Hydron a začal do toho strkat nos. Ale tomu to nandám kdykoliv, zvlášť když mám zachránit hezkou holku před alternativou. Věřili byste tomu? Mně se líbí pozemšťanka, tak to je moc. Radši si nás nalete a mrkněte se sami. Bakugane, do boje! Čau, Alice. V českém znění David Štěpán, Jan Nedvěd, Petr Neskusil, Jan Škvor, Radek Hope, Zuzana Jurdinová, Zbyšek Horák, Pavlína Kostková-Dytrtová, Petr Pospíchal, Martin Kubačák, Ivo Hrbáč, Klára Sochorová, Ivana Korolová, Eva Spoustová, Jiří Valšuba, Hana Igonda Ševčíková, Robin Pařík, Otmar Brancuský. České znění připravili produkce Pavla Draxlerová, zvuk Petr Posolda, překlad Petra Babuláková, dialogy Petra Jindrová, režie Petr Pospíchal. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost.